Ahoj, jsem Lukáš a vítám vás opět na kanále Cestuj klasikou. Podle náhledové fotky tušíte, že i tohle video bude takové malé pokračování mého lovu na Porsche 924, které chci do vlastní kolekce, chci si s ním v roce 2021 trochu užít zábavy a pro vás na tenhle kanál natočit spoustu videí. No a v dnešním díle téhleté takové zatím mikrosérie se podíváme na vozidlo, který je na bazoši, je na prodeji, je v inzerci za 100 000 korun. A navazujeme tím na tyhle dvě videa, kde jsem se byl kouknout s kolegou Jankem na jeden černý kus. Pokud jste neviděli, tak odkazy máte v popisku. Pustíte si tohleto žlutý a bude mě zajímat vaše porovnání, váš úhel pohledu na to, jestli jsem si měl v příměru těchto dvou vozidel koupit to černý, anebo jestli mám zvažovat nákup toho žlutýho. Na závěr tohohle celého videa vám zkusím říct nějaký svůj pohled na věc a budu hrozně rád, když spolu v komentáři budeme diskutovat o tom, jak jsem se měl nebo jak se mám k téhle situaci postavit. Pohodlně se usaďte, vemte si něco dobrého k pití a k jídlu a přeju příjemnou zábavu. Lukáš, dobrý den. Já si to s dovolením natočím. Úplně natočte si, dějte si, co chcete. Já vám k tomu mezi tím řeknu to. Já jsem to vzal, je to normálně na značka v depozitu. To a to znamená, jsme se bavili do telefonu, že ten depozit máte prodloužené, že? Depozit je prodloužené, tak bylo nekrát před těma pětím letem, tak jo, se to předělávalo. Vyhodili, jasně. No, tak se to předělo. Já dal jsem to do depozitu. Do té doby to funkční, všechno jezdilo, jezdil jsem s tím. No. Moja úvaha byla taková, že na důchodci k tému sednu, pospravuju si to. No. Tak jsem si k tému sedl, no. Spravil jsem, co tam kompletně udělali nový brzdy. Aha. No a mezi tím jeho vešly kolena, zdraví a všechno. Já. Takže já už si k tému nezohnu nic. No v té fázi, když jsem dělal ty brzdy a tady, to tak říkám, sudám ještě pobrez, podívám se na podlahy. No. Jestli jsou zdraví nebo to. Takže to se můžete teď podívat, je to tam zdraví všechno. Tady akorát jedna kapsa byla nad kolem, tam byla jediná prozavilá, tu jsem vyřezal, že to vylátám, tady ten kousek. Dají se otevřít ty dveře, funguje to? No, musím. Jo, toto jsem začal vlastně tady, že to vyřeším. Rozebírat, jasný. Rozebírat to. Jo, tam ten otokový kanál, ta kapsa je taky taková slabší. Takže uvaha byla akorát, to půjde do kompletní generálky, no, jako tady takto. Jo, a ta tam jediná ta kapsa, která byla. A tohle je teda 77.8? 74. Oni jsou od 79. jsou ty kasle už pozinkovaný, ale ty mladší ještě ne. A jestli je to mladší? No, já si myslím, že už to možná pozinkovaný bude. Já se pojám do té půjčávky, tak si to proleste, no to. Jo, tam nejsou písnice. Jo, kde to vypadá, že to bylo původně červený. No. Tady má být štítek s identifikátorama, tady je teda vínko. Tam si někdo v rámci toho lakování dal Dukša. Jo a sponzorem tohohle videa je e-shop s prémiovou autokosmetikou Mastersons.cz. No a když do objednávky zadáte kód Cestuj klasikou, tak dostanete 10% slevu. Tady se upravovalo drobátko. Sedmdesát sedm, já, tak to pozinkovaná by být ještě neměla. A vy jste to opravovali, když jste to dovezli tady ten to bebino, co tam bylo, nebo? Co? Tady se opravovalo, tady ten roh. No to je možný, tak jako minulost já neznám. Jasný. Tak jak tam chybí štítek na podběhu, kde jsou nějaký identifikát. A původně to bylo teda červený, jestli to vidím dobře? Asi jo, červený to bylo, mám někde to prostě. Dobrý den. Jo, já jdu a půjdu pěšky. Jo? Jo, takže. Tak. No. My teda víme, že to neběží a běželo to před 5 rokama. No, a říkám, to užívat to nebudu, protože to je, tam když laskne tady ten takový s tím drbačka, to je potřeba zalívat benzínem a rozjebávat. Jo, to já právě tuším, že to není sranda. No. Vlastně.
To vypadá z druhé strany, že my nejsme schopni... Záleží, jakou máte úvahu, jestli máte úvahu sednout, dát klíček a jít, tak to je... No, to úplně ne. No, a moja úvaha byla rozebrat to a sledovat auto. A postavit nový auto. A sedačky přední a ten... Všechno je. A to je stejný dekor, jako je... Já vám to můžu ukázat, to je úplně stejný, jak je tady to. Já to s dovolením otevřu. No. Ale vám nepraštím do té Audiny, to bych nerad. Říkám, já jsem na tom dal brzdy a těch 100 000 co chcou, tak to chcou vlastně to, co jsem do toho dal. Já nechcou ani korunu na nic, to mě všechno vlastně přišlo tady tohle. Jo. Jo, ta palubka už je taky průměrná. Hmm. No, většinou ty paparoty jsou poparskaný komplet celý. Ano, ano. Já jsem podle fotografii jsem si říkal, nebudu muset řešit žádné převlečené kryt na to, ani tu palubku dávat novo. A Pendragon je to stejně takový slabší. Jasný. Takže víme, že to je v nepůvodní kolohoře, že to někdy bylo trochu mlasklý, že to potřebuje karosářa a že to neběží a Bůh ví, kolik energie potřeba pro to, aby to běželo. Vlastně. Tak. Takovou to střízlivou. Jako to spíš si myslím, že by po tým šáhl nějaké veteránista, které by si to kompletně celý rozebral a no tož. Tomu já se v podstatě nebráním a to před... Jsou tady no? Diskový brzdy, ty jsem udělal kompletní generálku, ale ještě jsem si přivedl, že jsem dokupoval bubnový. Takže asi tam byly původně bubnáče, protože originály údajně měly být ještě bubnový. Tady. To si nesu jisté popravdě. No, ale ty bubnový mám ještě někde složený nějaký garáž v městě. Takže jste to vlastně přestavoval do kotouče? Já jsem to nepřestavil, kotouče tam byly a já jsem to k tomu dostal. Jasně, to rozumím. To se tam valilo víc, jo? Jo. No, já se zkusím trochu zohnout teďka důle, protože taková skla umí hnít. Tady pod tím blatníkem. Chcete nějakou deku? Dobrý, to já pak hodím, já se pak hodím do pračky, já jsem zvyklý, já jsem válet. Bůh ví kde. No a tož. Proto je to množný číslo, já si to vidím v pračky, blbost. Tak to má ta nezávědí, to já takový práce, a to bych si mohl i srat. Jo. Jasný. Je to pod nějakým tím černým sajrajtem zapatlaný, ale... Říká to veteránista, který by si to rozebrala na... No, jasně. Jo, tady to taky leze trochu. Bude to nakvašený. Točka. No, zkusím dostat z druhé strany. Hmm. My to vlastně nemůžeme ani moc vyklačit, že? No, pojďte se, ta guma, já to schválně nedofunguje, já se tak, jak to tady čepí tím, ale tohle se vložila, tak to stojí, tady, jasný. Já bych musel dát kompresor dofoukat to, ale jinak když to dofoukám, tak to třeba rovný držíš, že? Ne, tož tam jde o to, jestli nám nezatuhli brzdy, ale tady nemáte úplně vlhko a moc mráz. Já si myslím, že to bylo vstupu, jo? To je vlastně ještě to, některý garáže jsou vlhký, to bychom poznali na těch diskách, na těch kotouči. To je, kdyby byly nový kotouč a bylo tady vlhko, tak to bude rezavý. Jo. Takže ty jsou čistý, takže tady je super. Jo, tak já si tam aspoň strčím takhle kameru a pak se na to podívám jo. Na komputer, jak to tady z té strany vypadá. Zase ať vám to bundo neodřu, že jo? Páč, bude vám nešikovné. Aspoň, já jsem teď zvažoval dvě možnosti, jako, že to naložím a hodím to na nějaké garáže, to mám namočit, mám nějaký volný garáže, no. Jo, a že to nechám ještě ležet na dýmu, ale ten se k tomu nemá, ten náuta není. A já na spravení to nemám, mě to tady teoreticky teď začíná zavazet, že potřeba jednou trošku sem dostat. Ono stejně ty garáže namočit do kách jsou takový, je většině vlhký jak hrom, já jsem tam taky pár měl kdysi. Tam jsou všechny vrháži vlhký. Tady v prostě je to mizérie. Tady pokud si nepostavíte vlastní halu, tak máte smůlu. Vlastně. Jo, OK. No a co máte se... čas, provezte si to, jako... Spíš mě povězte, 100 milionů je pevný a přesto jede vlak? 100 tisíc je to, co jsem do toho vrazil. Já, takže potom já jsem do toho na 65, 60 už to je pamatuju. Brzdy přišly 15, jo? Nějaký ty blbosky, jako to...
Jo, tak tam je největší pak... Když se na to podíváte, to odpovídá autu normálně na rozebrání do generálky. Tam generálku ani 350 a to ještě 350 lidí, to je veterán, a to není veterán. Když jsem se podíval na ty fotky, to bylo tak zfušovaný, že za 350 tisíc bych to nekoupil. No, jasný. Tak ono je to, kdo to dělá, jak to dělá, že jo? No, ale jako byli tam dvě nebo tři za 350, co jsem tak dohledal, ale hrozně udělaný. No. Jako to jako... No, já jsem se byl teďka podívat na auťák, který dostal nějakých 60, no. Ale ten teda běžel a nekoupili jsme ho, protože špatně mazal, respektive až za studen na to mělo. To špatně mazalo a to je jedna z chronických bolestí těch 2 litrů. Kdybych koupil S-ko... To je klasické 2 litry, co byl VTčka, tam jako... Jo, ale on má, aspoň v těchto vozech se projevují 2 vady. Jednak se perete s tou hlavou, respektive s tím distribucí paliva. Na těch LTčkách i ty hlavy odkázeny, obyčejný hlavy. No, motorový, jasně. No a druhý fuck up jsou olejový čerpadla, který, když to nikdo pravidelně nečistí a nedává kvalitní maziva, tak se přicpuje, zahumusí a nemaže to moc. Což pak to začne se přidírat a... Není to úplně ideální, proto jsem do telefonu říkal, že bych to nejradši chtěl slyšet, protože to je zajíc vlastně v pytli trošičku. Zajíc v pytli, no, přesně tak. Což vlastně nepřispívá ničemu. Nicméně, to předchozí vozidlo jsme nezakoupili, hlavně kvůli tomu, že my jsme to auto, kde karosařiny je, řekněme, podobně jako na tom vašem, taky jsou tam rožky karoserie. Lak je teda výrazně horší a to stejně se musí přebarvičkovat, ale tam víme, že tady podle fotek jsem si říkal, že to bude hezký auto, který se nemusí zvenku moc štárat, což na nějakou prácu by to sneslo. Máme ty sedačky někde tady po ruce? Abych viděl, jak vypadá ty přední sedačky, jsou tady někde po ruce? Jo, pojďte, pojďte. Jo. Jasný, takže oni jsou stejně rozklubaný. Jo, jedný mám den, že by se potřebovali zešít. No? Obě jsou, no. Vůbec ale je to ve švech, takže... Je to ve švech, jasný, ale přijde mi, že to je jiné dekor, než máte na těch zadních, že tam máte tmavě zelené. Nevím, to jsem si nevšiml. Toto je bílé, ale myslím, když se podíváme, když se vrátíme k autu, tak tam si myslím, že máte zeleno-černý a rovný šrafy. To je. Jo. No, tady jsou... Ano. To je úplně jiný dekor. Jo? Je to jiný dekor. No. Jo. Takže stejně to auto potřebuje i palubku, i sedáky, i karosáře a spoustu otazníků s mechanikama. Já jsem to říkal, no, je to na... Je to projekt. Na renovací, jo. Dobrý, děkuji za váš čas, to mě asi pro tuto chvilku točí. No, v pohodě, že se jakkoliv rozhodl zavolat. Jasný, však jsme od sebe kousek. No. Takové rychlé rezime a můj nějaký pohled, budu rád, když o tom budeme diskutovat v komentářích. Takže, když porovnám žlutý a černý auto, tak obě jsou přelakovaný, lak na žlutém autě taky není geniálně, že bych ho stejně v budoucnu chtěl to auto celý barvičkovat. Oba vozy potřebují karosáře, oba vozy potřebují mechanika, každý trošku jinak. Žlutý teda vůbec neběží, takže nevíme, jak maže. Vůbec nevíme, jaká je kondice palivové soustavy. Někdo z vás v komentářích a díky mi psal, že je moudrý u těchto aut koukat i na převodovky, takže to jsme taky naprosto neměli možnost pochopit, protože kdybych se rozhodl to žlutý vozidlo nakoupit, tak jak jste asi pochopili z toho videa, tak bych ho nakupoval tak, jak leží a běží, to znamená nesprovoznitelný, vlastně bych si ho vytáhl na vyhákem na vlek a odvez třeba k Jankovi na servis, aby jsme ho začali oživovat a teprve zjišťovat, jak se vlastně ve skutečnosti věci mají. To je důvod, proč já jsem se rozhodl ho nezakoupit. Protože skutečně exkluzivní 924 se dneska pohybují kolem 200 tisíc korun, aspoň z toho, co zatím vím za tu dobu, co koukám na ten trh, řekněme, celoevropský. Takže tohle auto za 100 českých tisíc bytě na českých dokladech, což je asi příjemný benefit, ale je to fakticky už nepůvodní auto po nějaký drobný nehodě v tom, na tom předku a v nezjistitelném stavu motoru v tuhle chvilku. Tak interiér stejně potřebuje péči, agregát stejně potřebuje péči, benefit je, že to má podle všeho znovu poskládaný brzdy, že to je v tuhle chvilku z vnížku hezčí třeba vozidlo než to černý. Nekoupil jsem ho, zatím ho to aktuálně popravdě ani nezvažuju a sám jsem zvědavý, jak se na to budete koukat vy. Díky za pozornost tohohle videa, pokud vás bavilo, dejte mu paleček, pokud o něco takového nechcete v budoucnu přijít, tak si dejte odběr, no a já se na vás budu těšit zase brzo. Díky za pozornost, mějte se skvěle, buďte zdraví a pokud to aspoň trochu jde tak.
cestujte klasikou. Zdarec.